Krásný den, vítám vás u tohohle videa a v tomto videu si řekneme o velmi důležitém a silném zákonu vesmíru, který říká, že si v životě manifestujeme to, čemu dáváme svoji pozornost a zájem. A proto je tak nesmírně důležité se naučit pracovat se sebou, se svojí myslí, abychom dávali svoji pozornost a zájem tomu, co chceme, aby se v našem životě projevilo. Abychom dávali svoji pozornost a zájem tomu, co chceme, aby se manifestovalo do naší reality, protože naše mysl je neustále napadána našimi strachy, obavy, těmi podvědomými přesvědčeními a pokud nezačneme dělat nějakou důležitou vnitřní práci a neprojdeme nějakou transformací, tak budeme neustále zápasit s našimi podvědomými myšlenkami a budeme stahováni právě našimi strachy, obavy. A je právě proto ještě důležité si vyvinout nějaké hluboké přesvědčení, kdy cítíme, že život je dobrý. Je důležité právě vyvinout si nějaké přesvědčení nebo rozvinout, kdy cítíme, že se všechno děje pro naše nejvyšší dobro. Vyvinout si přesvědčení, že život a vesmír nám kryje záda, že život není proti nám, ale že je s námi, že všechno, co se děje, právě jak jsem říkal, pro naše nejvyšší dobro, že nám to pomáhá v našem rozvoji, v našem spirituálním rozvoji. A jak je to možné, že se všechno děje pro naše nejvyšší dobro a že vesmír nám kryje záda? Protože my sami jsme vyjádřením toho života. My jsme život samotný a život nejde nikdy sám proti sobě. Nejde nikdy proti své přírodě. To my jsme se naučili vidět ty situace, které se nám dějí v životě, i třeba ty nepříjemné, že to může znamenat, že, jakoby, že nás život trestá, že život je proti nám. Ale my potřebujeme právě naučit se vidět náš život z nové perspektivy, abychom se každé ráno probouzili s tím pocitem, že cítíme, že se něco skvělého blíží do našeho života, že život pro nás připravuje další zázraky, abychom je naučili se vidět, abychom si ještě více přitáhli, abychom je mohli žít. A pro ty, co mě neznáte, vidíte tohle video poprvé, nějaké moje, jmenuji se Jiří Majku, jsem autorem online programu vedených meditací. A dobrá zpráva je, že to naše právě negativní naprogramování, kdy jsme právě tyto naše mysle napadena těmi strachy, obavy, přesvědčeními, které nám sabotují to naše úsilí mít kvalitnější život, tak dobrá zpráva je, že to častokrát není naše vina. Není to vaše vina, je to právě výsledek toho té minulosti. Je to výsledek toho vašeho minulého naprogramování. Je tam vliv právě vašich rodičů, rodiny, výchovy, školství, společnosti, médií a tak dále. Takže jakoby to, že nějakým způsobem přemýšlíme, není naše vina, ale zároveň s tím se pojí ta druhá strana mince. To je ta v úzovkách špatná zpráva, ale je ve skutečnosti dobrá, že si na to už nemůžeme dále vymlouvat. Když už víte, že vaše programování mysli, většinou, které je negativní, většinou není podporující k tomu, abychom žili skvělý život a manifestovali se to, po čem toužíme. Takže to je výsledek té minulosti. Už na to nemůžeme dále vymlouvat. Jakože když už to víme, tak si říkat, no ale za to může moje rodiče, za to může společnost, za to můžou média. To má sloužit tomu pochopení, jakože to moje přemýšlení, to moje chování z něčeho pramení, že jakoby to není, že jsou od přírody negativní, že jsou od přírody špatné, ale že to má nějakou svou příčinu, ale když už to víme, tak je potřeba za to právě převzít tu zodpovědnost. A pokud cítíte, že byste si chtěli rozvinout právě to přesvědčení, že život je na vaší straně, že vám vesmír kryje záda, že všechno se děje pro to vaše nejvyšší dobro a tak dále, abyste cítili vděčnost za to, že vůbec existujete, tak to je právě záměrem toho nového programu vedených meditací, afirmací a čištění limitujících přesvědčení, který můžete získat právě dole pod videem na odkaze s 50% slevou teďka v předprodeji. Takže pokud je to něco, co by vás zajímalo, tak klikněte na odkaz, udělejte objednávku a to na vás čeká právě v tom novém meditačním programu. Co tedy znamená, že si v životě manifestujeme to, čemu dáváme svoji pozornost a zájem? Asi znáte takovou ten známý citát, že tam, kam dáváme svoji pozornost, tam proudí energie, tam to roste, tam to žije. A to je v podstatě v principu ono, že je důležité, abychom dávali většinu toho času svoji pozornost a zájem tomu, co ve svém životě chceme, aby se právě manifestovalo. Aby to nebylo, že dáváme větší pozornost tomu, co všechno se může špatného v našem životě stát, abychom nedávali větší pozornost na našim strachům, obavám a těm našim negativním, nejhorším scénářům, které si častokrát třeba v hlavě přehráváme. Že máme nějaký problém ve vztahu, tak hnedka samozřejmě ta mysl napadá na těmi nejhoršími scénáři, jak to vlastně všechno špatně dopadne, takže pak to třeba sabotujeme a stane se to tím naším
sebenaplňujícím proroctvím, nebo že něco nevíde v práci, je na vás zastvaný šéf, nebo v podnikání vám něco nevíde, takže vám hnedka napadá ty nejhorší scénáře, co se všechno teďka jakoby může pokazit. Místo toho, abychom svoji pozornost a zájem dávali všem těm úžasným možnostem, které se nám v životě nabízí. A abychom měli tohle přesvědčení, abychom více dávali pozornost právě tomu skvělému, co nám život nabízí, těm možnostem, těm řešením té vaší situace, těch vašich problémů, tak potřebujeme právě aktualizovat náš vnitřní operační systém, potřebujeme přeprogramovat naši mysl, naše myšlení, naše vědomí. A myšlenky mají obrovskou sílu, že jak jsem říkal, že to, kam dáváme svoji pozornost, tam to roste. Myšlenky jsou vlastně nějaké bloky, jednotky energie, vydávají svůj dokonce i zvuk, mají svoji vibraci, frekvenci a je ten známý pokus vědce, a myslím, jak se jmenoval, jsem si to psal, i o Masaru Emota, určitě jste o tom možná slyšeli, že ten japonský vědec už před několika lety dělal takový pokus, že do kapek vody vložil nebo vyslovil nějaké slovo, jako třeba láska, soucit, zabiju tě a tak dále, pak ty kapky zmrazil a pak je dal pod mikroskop. A každá ta kapka měla svůj pak unikátní tvar. A kde bylo slovo láska, soucit, tak to byly krásné obrazy. Kde bylo třeba slovo zabiju tě, tak to byl takový úplně temný obraz té zmražené kapky vody. A to je přesně ono, že ty slova mají svoji energii, mají svoji vibraci. A samozřejmě si říkáte, no jo, ale jak to dělat, když právě během dne třeba cítíte jakože nějaký obavy, pochybujete vlastně o sobě, pochybujete, že ten život je na vaší straně, pochybujete, že to, co chcete, se ve vašem životě manifestuje. Když cítíte strach, ty obavy, že jo, máte v hlavě ty nejhorší scénáře, co jakoby s tím dělat, protože zápasit neustále s těmi myšlenkami je velmi těžké. A někdy se prostě cítíme blbě a říct si, jakože myslet si pozitivně vlastně nefunguje, že se jako snažíme, ale furt nás ty pocity stahujou, které vychází z nějaké právě podvědomé myšlenky, které vytváří ty pocity a je těžký si říct, jakoby, to bude dobrý, je potřeba k tomu použít právě nějaký nástroje, kdy se více naprogramujeme na to, abychom i v těchto situacích dokázali vidět ty možnosti, ty příležitosti, abychom dokázali cítit, že i když prožíváme třeba těžkou situaci, tak něco úžasného pro nás život připravuje. A že připravuje třeba nás tím, že nás nějak čistí, abychom byli schopni přijmout to, co v životě chceme manifestovat. Takže je důležité si uvědomit, že je potřeba právě přeprogramovat naše myšlení, naše vědomí, abychom přirozeně více očekávali, že život je na naší straně, že se nám budou dít dobré věci. A k tomu právě je dobré použít nástroje, které to umožňují. Jednak pochopit, na jakých principech funguje naše mysl, že se třeba učí ráda opakováním, že představivost je silnější než logika, že když s ní budeme komunikovat s tou myslí dobrým, správným způsobem, tak začne pracovat pro nás. Využijeme k tomu třeba právě, jak pracujeme v tom novém programu vedených meditací, tak tomu využíváme sílu těch pozitivních prohlášení, afirmací, využíváme k tomu nástroje, jako je kreativní vizualizace a také právě čistíme ty naše limitující přesvědčení, které, jak už jsem říkal v těch předchozích příspěvcích, já to dám pak ještě pod video do odkazu, pokud jste neviděli ty předchozí články a video, kde jsem mluvil o tom, že právě ty naše podvědomé přesvědčení sabotují to naše úsilí, že v klíčových momentech, kdy se teďka nám otevře nějaká příležitost a my můžeme udělat ten krok k tomu, aby se zlepšil náš vztah, aby se zlepšilo naše zdraví, aby se zlepšila naše finanční situace, aby se zlepšila naše situace třeba v práci, abychom třeba změnili práci, nebo v podnikání udělali ty správné kroky, nebo v našem spirituálním životě, tak ty podvědomá přesvědčení způsobí, že uděláme krok zpět, místo abychom udělali krok dopředu. Protože nás sabotují, protože věříme třeba nějakým věcem, že bychom neměli vůbec chtít to, co v životě třeba chceme a tak dále. A pokud neprozkoumáme na té podvědomé úrovni, jakoby co nám tomu brání, tak nás to bude neustále bránit, bude nám to neustále kazit to naše úsilí. Takže proto, abychom mohli naučit se pracovat se svojí myslí, potřebujeme k tomu znát, jak ta mysl funguje. To vás právě čeká v tom novém programu vedených meditací a potřebujeme k tomu nějaké nástroje, abychom právě tu mysl přeprogramovali. A k tomu právě slouží ty techniky, které nás čekají v těch vedených meditacích toho nového programu, vedených meditací, afirmací a čištění limitujících přesvědčení. Takže díky tomu postupně uvidíte, že dáváte více a více přirozeně svoji pozornost a zájem tomu, co chcete, aby se ve vašem životě manifestovalo. I díky té části čištění limitujících přesvědčení, na to jsou myslím 3 nebo 4 videa a meditace, kde pracujeme s tématem těch té sebesabotáže, tak my vlastně vyplníme ten plevel z vaší mysli, aby v té zahradě vaší mysli mohli vykvést
právě ty podporující pozitivní myšlenky, které vám pomáhají na té cestě životem. A když se naučíte správně mluvit sami se sebou, protože každý, když si to přiznáme, ono to zní někdy blbě, jakože mluvíme sami se sebou, ale máme ty vnitřní dialogy. Někdy si mluvíme nahlas, někdy to jenom myslí, že nějakým způsobem k sobě mluvíme. A pokud mluvíme sami se sebou způsobem, který nás jako neotvírá, který nás neotvírá těm možnostem, a když mluvíme sami k sobě způsobem, který nás spíš jakoby sabotuje, že neděláme pak ty důležité činnosti, tak je dobrý se to jakoby naučit znova a začít přemýšlet právě, jak to dělat tak, abych komunikoval se sebou, když se cítím dobře, abych komunikoval se sebou, když jsem inspirovaný do akce, abych komunikoval se sebou, kdy věřím tomu, že to, co chci, se můžeme v životě manifestovat, abych komunikoval sám se sebou tak, kdy věřím více sám sobě, kdy mám nějaký sebevědomí, kdy jako věřím tomu, že si zasloužím to nejlepší, že to není o tom, že mám nějak v životě jako straglovat, bojovat a přijmout jenom, že teda to tak je, ale že s tím taky můžu něco udělat. Takže krásně to funguje tak, že když dáváme pokyny naší mysli, co v životě chceme, tak ta mysl pak pracuje za nás. Ona nám pak pomůže na té podvědomé úrovni splnit si ty naše sny, vize a cíle. Když jí dáme ty pokyny pravidelně pomocí té vnitřní praxe, pomocí vizualizace, pomocí pozitivních prohlášení a tak dále, když to děláme správným způsobem, když komunikujeme během toho dne sami se sebou správným způsobem, tak ta mysl nám pak pomáhá splnit si ty naše sny, vize a cíle. Podvědomně vlastně vyhledává ty příležitosti, situace, lidi, přichází ty myšlenky, nápady a tak dále. Jsme více, přichází k nám inspirace, jsme více kreativní, jak ty naše sny, vize a cíle manifestovat do té naší reality, že pak mysl pak pracuje za nás, pro nás. Většinou jsme naučeni díky tomu pozadí, že ta mysl pracuje proti nám. Že to, co chceme jakoby v životě dělat, to, co chceme manifestovat, taky chceme žít život, že jakoby se pořád jako třeba neděje. Protože právě ta mysl nepracuje pro nás. A je to o nějaké pravidelné praxi. Je to krásná, léčivá vnitřní práce, ale je to nějaké pravidelnosti. Není to o tom, že si jednou pustíme nějakou třeba meditaci a že je všechno vyřešený. Je to o té pravidelnosti, že i pro ty z vás, kteří se třeba prošli více mýma meditačníma programama, tak tento nový program vám to krásně jako doplní, tu vaši vnitřní práci. Krásně to doplní to vaše úsilí, které jste dělali v předchozích vedených meditacích. Pokud jste ještě nezakoupili nějaký můj meditační program, tak tento program může být právě pro vás ten nový krok do toho vašeho nového života, kdy začnete používat bez ty základní principy práce s myslí, s podvědomím, a naučte se nástroje, jak právě pracovat se sebou, jak přemýšlet způsobem, aby se ty vaše sny, vize, cíle více přibližovaly do té vaší stávající reality. Aby to nezůstalo pouze nějakým snem, ale aby se to více manifestovalo, aby se tomu přibližovali. A v meditacích se vždycky naladíme na to dané téma, uděláme léčivou práci v té vedené meditaci, pak v těch afirmačních meditacích, v té části afirmací budeme pracovat s těmi pozitivními prohlášeními, budeme pozitivně programovat vaše vědomí, podvědomí, uvidíte, že se s tím nějak jinak cítíte, můžete očekávat, že třeba některý vám způsobí to, že právě budete třeba u toho plakat, budete mít slzy, mnoho z vás mě psalo právě různý e-maily, že třeba v programu vedených prací sebelásky nebo i v hojnosti, že zažíváte ty léčivý procesy, kdy cítíte třeba energii hojnosti, energii lásky právě, že vůbec cítíte, že si vůbec tu lásku můžete dát a že u toho právě tečou slzy, to je ten krásný léčivý proces. Že já jsem sám dneska si pouštěl na jednu nahrávku a tekly mi u toho slzy, a když jsem vlastně cítil, jak se uzdravuje některé zranění, které mám třeba s tím daným tématem a že jsou více jakoby potom víc otevřený tomu pozvat do svého života to, co chci, že tomu víc věřím. Protože tam není ten blok, to zranění, jako kdy vlastně jako sebe sabotuju v tom mém úsilí. A pracujeme tam právě s kreativní vizualizací a také nezapomene v těch meditacích pracovat se silou vděčnosti. Takže můžete očekávat, že po těch nahrávkách budete mít jinou vibraci, budete se jinak cítit a budete více naladěni na to pozvat do svého života to, po čem toužíte, ale je to o té pravidelné praxi, to je důležité si říct. Že je to krásná, krásná vnitřní práce. Že pokud je to něco, co s vámi rezonuje, co chcete zažívat ve svém životě, pokud chcete tyto nástroje, že vám to dává smysl použít, aplikovat do svého života, tak dole pod videem máte odkaz, klikněte na to, udělejte objednávku do toho nového programu vedených meditací, afirmací a čištění limitujících přesvědčení. Nyní tam máte možnost získat ten celý program s 50% slevou a pojďme na to a pojďme správným způsobem komunikovat se sebou, se svojí myslí, s podvědomím a využijeme ty nástroje,
proto, abychom mohli se dát do souladu s tím zákonem manifestace, s tím zákonem vesmíru, že se manifestujeme to, čemu dáváme svoji pozornost a zájem. Abyste více a více přirozeně dávali svoji pozornost a zájem tomu, co chcete, aby se ve vašem životě projevilo. Ne těm negativním scénářům, ne těm obavám, pochybám a tak dále, ale abyste tu svoji pozornost jako laser dali tím směrem, jakým chcete, aby se váš život ubíral, abyste svoji pozornost a zájem jako laser dali tomu, co chcete ve svém životě prožívat a aby se to potom manifestovalo do vaší reality. Takže dole pod videem máte odkaz, nebo nahoře, klikněte, udělejte objednávku a těším se na vás v novém meditačním programu. Mějte krásný den.